Já se nejdřív upravím. Ať tam v tom videu vypadám nějak hnusně. Ahoj lidi, tady je Staňa a vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme zase čučím na TikTok. Protože se vám první video líbilo a má to přes 400 tisíc, tak jsem se teda rozhodla, že naštvu Tadyho a dáme druhé video se mnou, kde čučím na TikTok a bude to být ještě víc, abych Tadyho naštvala ještě víc. Tak jdeme na to. Tohle je docela vtipně, to je dobrý, to se mi líbí. Já radši na té váhy ani nestoupám se, protože jsou jaké rozbité, musíme vyměnit. Ukazuje nějaké špatné číslo. Tam ty ruce byly vidět trošku, ale nevadí, co je tohle? Teraz tam jeli. Jo, to se mi líbí, to se mi líbí. Tohle fakt je dobrý, to je dobrý. To bych taky uvítala. Já jenom doufám, že tyhle lidi o tom nevědějí, jako že to tyhle videa dávají na někam na sociální sítě, ale doufala jsem to jako, ale prostě moje naděje je marná, protože ona má dokonce profil tady ta pání a všude tancuje, že jo, koukněm se na tohle. OK, to stačí, každý je jiný, každý dělá si, co chce. Ježišmarja, toto dělej. No jasně, Rusko nebo Ukrajina, tohle to mohli vymyslet jenom tam. Hlavně takový houpačky jsou jenom tam, myslím. OK. Dobrý, Ivane, to vyzkoušeme. To vyzkouším s Newfíkem. Jo, mimko. Vidíte to mimino jako paňa. He, hustý. Tohle nedokáže ani tady. Dobře on. Je. Ježiš, ty lidi jsou blbí. To bylo dobrý, to se mi líbilo. Co je tohle? To bylo dobrý. Ježišmarja, co ten kdo dělá? Aha. To byl kdo? Co to je? Proč to je? Jsou jaký děti? To je Nikola. No jo, stává se. Tak jdeme dál. No. Ne. Chudák holka. Počúvate, normálne som došla tam, kde sú tie regále so žiletkami. A tam také dve baby. A jedna zobrala tie žiletky. A druhá jej hovorí, ne, tie sú na tý ona, ale ja potrebujem na nohy. Počúvate.
na nic. O, bebe. O, bebe. Ježiš, to je herečka. To je roztomilý. Dedisko, já jsem včera vypil moc piva a jak mám prvý spaní, tak jsem se asi trochu pochcel. Vypraskla voda, ty blbečku. To je dobrý. No. Co děláš, že jsem tvoje sestra? Takhle, nákupy za 100 tisíce, příklad posíláme oznámení, že se vemete, se nevemete, se vemete, se nevemete. Hele, papa, se dobré, on má dobré videa, toho mám ráda, to je snad jediný, kterého sleduju na TikToku, mimo Dareho a dám dalších známých lidí. Doporučuju, je tak fakt vtipný. Tak jdeme dál. Prostě ne, za to bych dokázala zabíjet. Já jsem řekl něco o tvojím děcku? Ne, ale prostě vyznělo mi to tak. Co ty si myslíš, ty šmudlo, vole, se nesprchuješ, kurva, ložky necháváš na umyvadle. Na co čumíš? Na či přizdru? Jo, a co chceš ty? Nic, koukat taky. Nebyš proč. Já chci taky vidět TikTok. Já nevím, mě tam vycházejí sami takovýhle káchny. To je vidět proč, protože to je tvoje oblíbená činnost na TikToku, čumět na káchny. Když se ti nelíbí káchna, musíš jí swipenout. A tím algoritmus pozná, že ty nemáš ráda káchny. Je, to se taky udělám. A to je do nějaký hudby. To je ne, tohle můžeme natočit jako challenge. Tam se vždycky ptáš na nějakou věc, kdo má radši třeba Mercedes. A jeden z nich se potopí, ten, kdo má radši Mercedes, chápeš? Jo, a mama, když odpovíde, tak podle toho dává do vody. Jo. Ježišmarja, to má lidi na státu, že někdo od vás utopíště. A ti preč, co tady chceš? Ty se taky všude chceš nadspát. Zkuste zapomnit. Já to nebudu dělat. To jsem viděla, to je dobrý, jdeme dál. No on tam byl někdo. Cože? To nevím. To nevíš? Tak já ti to řeknu. Toto bylo, to bylo tohleto. Fuj, proč se tam dávaj? Dobrý den, u telefonu Tereza Rušková, jak vám mohu pomoci? Ano, ano, samozřejmě všechno udělám, co zařídím. Nashledanou. Dobrý den, u telefonu Tereza Rušková, jak vám mohu pomoci? Ano, ano, samozřejmě všechno zařídím, všechno bude. Jasně, dobrý, tak nashledanou. Ne, pardon, to nebylo na vás. Ten druhej. Tohle se dá zlepšit? Tomu nevěřím. Nevěřím tomu. To chci vidět, jak to vypadá normálně. Aha, to nevypadá normálně. OK. OK, nic, jdeme dál. Přesně moje máma, tohle jsem se vždycky myslela, že byla moje máma, a pak když jsem ji viděla na diskotéce, říkám, ty vole, to je moje máma, no tak nic. A takhle bylo přesně vypadat já, tak co je tohle zase? To bude zase něco roztomilýho, že jo, že jo, že jo, že jo. Aha, bude tam další kufr. Další kufr. Jasně, kufr v kufru. No, tak šup, šup, otevíráme, nemám čas. Šup, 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 šup. No, no, no. Šup, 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 šup. Je, krabička, co v krabice? Další krabička určitě, že jo? No jasný, další krabička, no jasný. Ne, hodinky. To musela to dát krabiček, aby mu dala hodinky, no to je hrozný. Takže, milí drázi, tady byl další díl Čumím na Čučím. Nebo Čumím, co mám Čučím? Ty jsi řekla Čumím, já. To je moje série, to je moje série. Já jsem bude zde svět, jo. Já nechoď tam aspoň týden a jdu o malou se starat, já.
Ještě, že máme dva záchody. Pardon, tady čučím na TikTok. Takže prostě, koukla jsem se na další druhý díl, čučím na TikTok, myslím, že to bude trojka, protože jsme měli jednu s Ivanem. Já se s vámi loučím, pozdravujte ponožky, nestrácejte je. A pokud se vám teda tohle videjko líbilo a chcete naštvat Tareho, tak dajte hodně lajku, hodně slídnutí a natočíme další díl. Já jdu, kolik je hodin, napište mi komentáře, kolik je hodin. Právě teď. Teď, v tu dobu, co natáčím, ne v tu dobu, co se vykoukáte. Co myslíte, kolik je teď hodin, když natáčím? A kdo trefí správnou odpověď, kolik je teď momentálně hodin, tak dostane srdíčko na komentář. A pro ty, co to uhádnou, dostanou srdíčko, nebo like na komentář. Takže já se to naloučím, blablabla, chápete, jedu pryč. Potřebuji na těch slizů.